Dámy a pánové, tady vítám, vítejte u dalšího videa. Máme tady kompetitivní Rocket League 1v1 sola prostě a dneska to bude velký, protože dneska prostě si přilepším na ranku. Minule to nedopadlo úplně zrovna nejlíp, jako není to zas tak špatný, ale já bych tady chtěl toho Diamonda a tím pádem se na to rovnou vrhnem a já se budu snažit, protože si myslím, že vás by mohlo víc bavit koukat na to, jak mi to určitě jde, než nejde, že jo? Takže tím pádem jako nějaký trošku fokus bude a třeba to zvládnu líp. Když jak tak koukám, tak zatím to tak nevypadá. Tak jo, máme tam první gol. Taky bych chtěl předem poděkovat za neuvěřitelný jako pro mě úspěch, tak vám musím poděkovat za ohlasy u předešlých všech videích, co kdy byly, protože mě to dělá radost a doufám, že vás teda dobře baví. Samozřejmě můžeš zanechat odběr, pokud chceš další videa z Rocket League vidět, a i like. A zvoneček, pokud o to nechceš přijít. Samozřejmě pokud tě něco zajímá, či něco chceš, tak napiš do komentářů. Tak a máme tady další gol, chlapec to pěkně zesral, ale to neznamená, že jsem ještě vyhrál. Může to klidně otočit. A taky bych se vás chtěl zeptat, chtěli byste nějaký GTA 5 skill testy a pokud ano, tak samozřejmě napište do komentu. Pokud vás bude víc, tak by mohlo být videjko z GTA 5. Mohlo opravdu zajímavý výstřel, kamaráde, zajímavý výstřel. Až na to, že nešel do brány, takže byl úplně k ničemu. Asi tak jako teď ten můj, tohle moje sebe. Dámy a pánové, tady ten cápek je už očividně pod vodou, protože tohle to jsem neviděl, ty vole, to byla věcička. Není možný, co tam udělal, ty vole. No, děkuju, jdeme pokračovat. Dámy a pánové, vítám vás na nové mapě, kterou jsem ještě nehrál, vypadá to docela zajímavě. Ale podstatný je to, že jsem mezi tím stihl teda dostat Platinum 3, Division 2, nevím jak se to mohlo stát, že jsem šel tak moc nahoru, ale tak hej, děkuju Rocket League, díky. A teda máme tady další zápas, jo. Zatím od sápkovi koukám jako nic nevím, protože nepředved se nějak hned při rozhrání. Já teda taky očividně ne, ale to necháme stranou, hej. Ale škoda. Máme tady menší škodu. Se nepovedlo, ale nevadí, já to chytnu a ještě to obrátím. A tak ten už neobrátím, teď to Honda a teď zase já. Akorát já si to pěkně na prd rozehraju, no jasně. Jo, tak to jsem pěkně zasral, nevadí, dámy a pánové, máme ještě 4 minuty a 8 vteřin, to bude určitě dostačující. Samozřejmě mi napadlo, že by za 400 odběratelů mohl být třeba ask, o Q&A, záleží jak tomu říkáte. Ale o tom ještě blíže specifikuju právě na Instagramu, takže nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, dozvíte se tam věci o videích jako první. A jsou tam i dvě fotky zatím. A tenhle cápek si ze mě dělá asi prdel. Nech toho, kurva. Nevadí, ještě mám pokus svůj. Ještě mám pár pokusů, takže já to zvládnu. Udržím si ranky, který jsem dostal teď. Prodloužil jsem, ale bohužel nikdo tam nebyl. Došly boosty, dělám kraviny, musím se začít soustředit. Do it! Ty vole, tak teď mě obechcal. Nečekal jsem, že bude z tohoto úhlu pokoušet se střílet. Nevadí, nevadí. Vůbec to nevadí, já budu zatím optimistický a myslím si, že 3 minuty 11 vteřin bude stačit na to, abych zvítězil. Dobře to zesral. Výborně jsi to zesral. Kamaráde, ty seš genius! Díky. Nevadí, jdeme pokračovat. Zatím potřebujeme ještě 2 góly. Pěkný, kamaráde, tak ty ani nevíš, ty vole.
Dobrý, ještě mám nějaký čas. To bylo fajn. Seberu boosty a pokračuju. Dámy a pánové, tohle byl asi nejlepší gol, který jsem kdy dal. To je neuvěřitelný. Hej, to bylo docela dobrý, ne? Wow, nice. Ty kráso, to se mi docela povedlo, musím říct. Já jsem spokojený se sebou. Ale myslím si, že 3-3 nestačí. Musíme trošku přilepšit. Ale tohle chyběl malej kousek. Do prdele. Dobrý. Výborně, ty vole, chlapec dostal přes držku, ty vole, fakt pěkně provedená práce. Hezky na křídlo přehodit a už jenom do brány, výborně. Dámy a pánové, dneska mi to velice nadprůměrně jde, řekl bych. Takže by to mohlo být docela zajímavý videjko. A už to sere. Už je nervní z toho, jak jsem dobrý, tak to sere. Díky, díky. Jdeme na další. Samozřejmě bych vám chtěl taky doporučit předešlý videjko, protože myslím si, že bylo docela zajímavý, tak se na něj taky jukněte. Budete ho mít v popisku videa. A na konci videa. A tenhle chlapec si ze mě dělá prdel, kamaráde, ty si myslíš jako, že umíš obehrávat ani kulový, kamaráde. Jako jo, udělal jsi to dobře, ale myslím tě, náhoda. Náhoda. Jdeme na to. Pojď si. Čau. Neumíš to, uhni, debile. Myslíš, ve, co si myslíš? No. Dej mi ten míč a táhni do prdele. Koukám, že bych to měl udělat já, ty vole, já jsem kretén. Debile, vole. No, prostě vždycky ten začátek musí být špatný, že jo. Tyhle on umí je rozehrávat, to je chyba. Boosty mi chybí. Mě prostě vyžíjá debílek. Tak to jsem taky dobře zesral. To je debil. No tak to jsem neviděl, ty vole. Smolík, no, jako snaha dobrá, ale stojí za hovno. Tak a se to dělá, víš? Ale pan je brankář trénovaný, ty vole. Jdeme, panové, tady to už bude trošku vožíšek, jako no. Ale dělá chyby, to je aspoň dobře. A velký chyby. Kamarády, to sice umíš, ale seš levej, úplně neskutečně. Takovýhle brankáře jako já, to neprostříš takovou primitivní koko... Co? Nejsem jednoduchý, viď? Já to vím. Ne, co si budem, dámy a pánové, já si dělám prdel, ten sápek je docela dobrý, ale... Ale sere mě. Blbec, vole. To je neskutečný vůl. Takový kraviny, co dělá, on tak umí dobře lítat, ty vole, a takový kraviny, co dělá na té zemi. No jo, no. To je, mi připomíná mě, ty vole, před půl rokem. Koukám na to, jak si to vtaháš na kaputě, vole. Já prdel, no. To jsem trošku nepochopil, no. Takovýhle věci já ještě neumím, ty vole. To byl pěkný výstřel. Nevadí, no. Za těch 6 vteřin se toho dá stínout hodně. Ha! To je
kretén, no tak to jsem neviděl. Ty vole, to si dělá prdel. No to ne, no to ne, to je debil. Ty vole, jestli to byla osudová chyba a díky tomu vyhrál, tak to jako je milý toho. Už by tam byl další, kamaráde, už by tam byl další. No tak to ne, ty vole, to, no to je p***s. Nevím, jestli to dělá schválně nebo co, ale dámy a pánové, máme tady další vítězství. Myslím si, že to byly 3 vítězství v řadě. Ano, vlastně byly, viď? Takže dneska velice pozitivní, samozřejmě. Určitě. Máme to tady, dámy a pánové, Platinum 3, Division 3 a že nám to takhle jde, tak dám ještě jednu. Ale máme tady další zápas, dalšího cápka na holení. Tak uvidíme, jak tenhle ten hraje. Celá dobrý. Výstřel nebyl špatný z jeho strany. Pokus taky ne. Vypadá to, že to bude podobný jako minule. Vypadá to tak, že jo. Tady ten by mohl být teda trošku méně chyby, mohl mít klidně. Vypadá to, že něco jako ovládá. A dobrý pokusy, hej, tady to vím, co chtěl. Ale to teda ne, to ti jako nenechám tady jen tak dělat krávoviny. Vůbec. Ní neskoušej. No není špatný, no. Snaží se koukám naučit nějaký blbosti, no. Oni se určitě ty blbosti hodí, ale... Myslím si, že na mě to stačí nebude, hele. Já jsem dneska ve formě. Ještě prodloužím snad. Pěkný. Já myslím, že dobrý prodloužení. Dobrý provedení. Fakt pěkný. Ty blbečku. Já, ty vole, ty tvoje tričky vás jsou pek ničemu. Já mám takový pocit, že jsem si dal vlastňáka, no. Ano, jo, vole, oba dělají to samý, to jsou debilové. Ty vole, naučte si to v tréninku. Proč to děláte tady? Útok. No už byl lepší. Tenhle už byl o dost lepší, já jsem, jak jsem se, točila se mi kamera, tak jsem nestihl reagovat, no. Dobrý, posral to. Já to vždycky vrátím, koukám. Děláš krávoviny, zbytečný. No nic, no. Tady ten frajer, myslím, jako už nevyhraje, no. Myslím si, že neudělám takovou drastickou chybu na to, aby mi dal 2 góly, ale uvidíme. Pitomec. Jako není úplně špatný, asi na tom ranku je správně, ale to, co tady předvádí, je špatně, že jo. Prostě nemůžeš prostě zbytečně stát v bráně, když nevíš, co dělat s tím míčem. Já to třeba, že jo, nedělám, protože přesně bych udělal to samý, co on, plnou p***inu. Jsem to třeba posral, no. No, co děláš, prosím tě, vysvětli mi, co děláš, kurva. Zase tam dělal, vole, tričky, nebo já nevím, co, jste zmatený, vole. No. Má třeba jenom blbej den, hele, on může být klidně mega dobrý, jo, třeba mu to prostě jen tak jako nejde. No, díky za hru, kámo. Vidíme, co to bude za rančík. Myslím si, že se ani nehnu už. Takže končíme vlastně s Platinum 3 Division 4. Dámy a pánové, pokud chcete vidět, jak se dostanu do Diamondu právě v solech, tak namrskejte hodně lajků a video bude bez. Díky za sledování a čus.